Pozor, pozor, pan Kabát. Tak, pane Kabát, tohleto to je váš majstrštyk, to je vaše parketa. Dneska jste povídal, že budete dělat recept na samuraje. Je to pravda. Samuraj ve mně, jak bych řekl, evokuje vzpomínku na mládí. Na těsně vzpomínku po revoluci. Skutečně se nepouštějte do nějakých velkých slov, jako evokuje a takhle. Sám víte, Pedlaž, co to znamená no, to tak, slovo. Jo, jsem to tak řekl. Jo, to jste zase slyšel ve zprávách včera, nebo co, a hned to tady používáte. Chci říct, že po revoluci, když u nás... Po který revoluci? Ne po velký říjnový, po listopadový v 89. Tak nějak už na tom přelomu. Tam u nás jeden kolega na rohu ulice měl video, tenkrát stalo 25 000, koupil od listonoše. Od pošťáka. On už měl nějak ohraný. No, tak pošťáci tenkrát byli ve vatě. Vám tam tenkrát promít film, říkal, pojďte se kluci na to podívat, a jmenovalo se to Ninja 3 nadvláda. A teď si vemte, tam hrál ústřední postavu ten samuraj. To vám byla 36. kopie z 22. Mluvila to ženská, to auto napůl spala. Teď jste vůbec tomu ninjovi neviděl do tváře, ne, že by byl tak zahalený, a on měl ten ksicht tak červený. Ano. A nejhorší na tom bylo, že on vám, co tam dělal, tak já jsem tomu věřil. On třeba běžel za autem 150 km/h, pak ho předběh ještě. Normálně vyběh na řad uličního osvětlení nahoru a tou mačetou tam rozsekal ty dráty, co oni měli. A co bylo úplně nejhorší, tak se tam na pláži během 3 vteřin zavrtal do písku, že mu koukal jenom šáka. Šel dokola. A když jsem od něj z toho promítání toho filmu odcházel, tak jsem se furt díval někam za stromky, není-li tam ten ninja. No. A úplně tak nějak jako ty japonský, ty kultury jejich, to karate a tuto ve mně úplně do dneška si na to vzpomínám. Čemu všemu jsme věřili. Já se třeba vzpomínám na to, jako pak ještě jsem viděl, a to bylo hodně drsnej film. No. To se jmenovalo Ninja 4. Sakra. A tam chytal kulky do ruky normálně. Jenom chytil, takhle ukázal tomu, co jí vystřel. A vůbec nemluvil. My jsme měli doma, asi už nezbyla síla na tu mluvu. Doma videokazetu s Rambem, taky to byla takováhle kopie a tenkrát ty dubbingy na těch kopiích se dělalo, že to dělal jeden člověk a mluvil to, jako když to čet. A ten dubler byl odněkať z Moravy a ten dubbing byl s tím moravským přízvukem. Aha. Takže tam se vozívalo z té televize. Tož Rambo zdejsa, seš obklíčený. Jo. No, nebyl to ten díl, jak tam tím jedným šípem zlikvidoval celý vrtulník? Ne, to byl už novější, to byl ten starší, no. Nic, jak se vaří samuraj? Honem. 3 velký cibule, půl kila vepřového masa, cikánská vomáčka, větší kečup, věžice plnotučné horčice, vegeta, sušený česnek, paprika, Worcester sojová vomáčka, žíci tmavý jížky. Tohle když všechno se... Vemte kinžál, strp kosu, kdo by neměl, rozsekejte to na maděru, naházejte to do kotlíku, přikrejte to černým cukrem a zavrtejte to na zahradě do rohu do písku pod rajčata, večer to vyndejte a oflambujte to a jeste to na střeše na jedné noze a stůjte přitom na hromosvodu. Kiss Proton. Každý všední den. Od půl šesté do 9. Vejvoďákovo ráno.